Lemmings je hra na Lynx a opravdu mě zajímá, jak to tam bude vypadat, protože díky tomu malému rozlišení to se to tam ani nemůže vejít, ta hra, na tu obrazovku. Tohle logo se mi líbí. Dokonce i animace tam je. Vyleze. Jeden pixel vylez a teď skáče dolů. No tak se podíváme na intro, no. Tak přistanou. Dneska je plynulá animace teda. Oni chodí po tom logu, že jo? Po tom nápisu. Teď jsou na písmenu L. Jo, ale zajímá mě, jak ta hra bude vypadat. Takže já si můžu dát play, nový level. A tady si vybrat obtížnost. Si necháme fun, to by mělo být lehký. No počkej, to zkusím změnit. Triky. Taxing. Mayhem. Jo. Fun bude nejlehčí. A ono stejně. Jak nový level, co to znamená, nevím. To vyzkouším když tak potom. Stejně když bude hrát těch 10 nebo 20 levelů, tak se to přepne na tu těžší obtížnost, myslím, a pokračuju na tu těžší. Jo, základní level. 10 lemmingů. Mám zachránit jednoho za 5 minut, minimálně. Jo, to zoomlo. No, dobrý. A kde já mám ty schopnosti? Jo, pravým tlačítkem, aha. Takže já si tady vyberu kopání. Animovaný ikonky. No to tady dám. Ježiš, to je nějaký zpomalený ten zaměřovač. A ještě rozjížděcí divnej. Ježiš, jsem si získal nějakou šílenou rychlost. No počkat, tohle bude teda všechno. A můžu to tady nějak zrychlit tady. Nahoru. Nejde. Musí jít. Tady to přepínání je dost blbý, protože já musím držet, aby se to přepínalo. Když jenom zmáčknu, tak to nic neudělá. Musím chvíli držet, aby se to přepnulo. Ale já potřebuji tady to zmáčknout. Tohle. No, tak něčím jiným. Startem taky ne. No, to nejde. To nemůžu zmáčknout. Tady potřebuji přidat, aby to jelo rychlejš. No tak nevím, třeba tady v tom prvním to nejde. Jo, ale tady ten zaměřovač, ten není dobře udělaný. Ono to nabírá rychlost a dokud se s tím někam posouvám, tak ji to nestrácí. Jak pustím a znova zmáčknu, tak už zase jede od nuly. Tady se mi líbí ten ukazatel nad tím domečkem, mě mi to tam ukazuje, kolik jich tam vlezlo už. To snad v jiný verzi nebylo. Všechny lemmingové se počítají, jo? Nebo co? 100%? Vyžadováno 10. Jdeme na další. Tak level 2. Tady budou jenom lítači, takže jim budu muset dávat dešníky. Jasný. Teď jsem se nekoukal, kolik jich mám zachránit a tamhle vlevo nahoře vidím 10, takže asi jich je tady celkem 10. Že já nevím, jestli jsem mu to dal. Asi to dám trošku nahlas. Myslím, dělá zvuk. Jo. Vrkne to na mě. Teď to nevrklo. No taky zhebnul. Teď to vrklo. Tak to jsou takový ty učící levely, kde prostě všem mám dát deštník a to je všechno. Mám ještě nějaký deštníky.
Asi když jich tam bylo 10, tak jich ještě jeden jsem nedal, tak mi to asi musí vystačit. Tak, no a ještě ke všemu, když já jdu úplně nakonec a pustím to, tak ono to jede furt dál. Když jsem na kraji obrazu. Takže můžeme pokračovat. Takže tady budu mít blokery. Zachránit 4 v 5 minutách. Jo. Přitom jich je tam 40. Taky divný. Tak tady mám blokery. Ten zaměřovač ten je hrozný. Opravdu, že jo. Tak teďka musím zablokovat někoho tady. A pak ještě dole a pak je odprásknout. Tak ještě tady. Kolik mají schválně pixelů na výšku? Já jsem odhadoval, že asi tak 6 až 8. Tady to můžu spočítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10 asi. Takže no a teďka já bych chtěl tady to. Aha. Čekat. Jo, takhle. Takhle nahoru dolů to tady přepínám, co si chci vybrat. A tady nahoru dolů to nepřepínám, ale měním tu rychlost. Tak už se roděj rychlejš. Ani se to nezačalo zpomalovat. No a ještě tam bude 100, tak se to určitě zpomalovat začne. I když zase úplně ten Lynx nevýkonej není. No, zvládá i 3D hry. Rádo by 3D. Už je jaký, třeba to zoomování, jak to umí a tak. Taky v tomhle rozlišení, kdo by to nezvládal. No a teďka tenhle zbytek, ten musím odprásknout. Čekat, takhle. Tak, fuj, mega čísla mají nad hlavama. Přitom tamhle nad domečkem je normální malý číslo, ale oni mají ještě větší. Tak, můžeme jít dál. A tady máme kopače a leziče. Já si vemu kopače. Jeden kopač. Tak, ty se tady prokopeš. Potom dám všem leziče, aby vylezli tady nahoru. Nemůžu nějak zrychlit to, ten posun. Asi nemůžu. No můžu. Aha, takže když držím první tlačítko a hejbu šipkama, tak zároveň posouvám obraz. Nemusím jezdit ani ke kraji. Tak to ulehčuje teda. No, takže začátečnický levely jsou jednoduchý. Kde jsou? Kam šli? Nějaká výluka tady. Co je? Sakra, co je to tady za... Musím zrychlit. Na plný pecky, protože oni se tam rodí sotva jednou za den. Ježiš to, než tam dojede, tak tam pak vypadnou ty dva poslední a bude to. Kolik vás tady je? To jsem zase neudělal nejlíp, že takhle rychle za sebou, jak jim to teď budu dávat. Tak, snad jsem jim to dal. Mám 0 lezičů, tamhle vlevo nahoře vidím, v ruce. No, mají to všichni. Pohoda. Takže dál. A je, tenhle level znám. No, tak co tady na ně mám? Tady na ně mám hrabače do strany. Tak jdeme hrabat. To musím dát, když už je tady u cesty, aby on do toho rovnou hráb, jinak toho hned nechá, když hrábne do vzduchu. Čeká, to by mělo stačit, ne? Když já
se podívám sem, tady se odrazejí a půjdu zase zpátky. To je v pohodě, ale ještě tady se musím prokopat. Až on sem dopadne, tak já tady musím prohryzat. Což je normálně jednoduchý, ale tady s tím ovládáním, s tím zaměřovačem to bude peklo. On tady spadne, takže tady bych mu dal někde hrabání, uvidíme, co se stane. Oni jsou schopní líst totiž skrz to nahoru. No, přesně takhle. No, teďka nevím, kam tamhle ty došly. Tady budu muset ty prohrabat zase spodem, ale já mám hodně hrabání, takže můžu plejtvat. No, ještě 36 hrabání mi zbylo, takže je to v pohodě. Se teda podívám, jestli tady to mám ještě zase zrychlovat. Nevím, jestli jo, ale tak já to zrychlím, kdyby náhodou se ještě rodili. Podíváme se, jak je to na tom. No jo, roděj se. Každé. Když jsem tohle hrál na něčem jiným, teď už nevím na jaký platformě, jestli to byl... Nevím, co to bylo. Na Amize ne, ale na něčem jiným. Tak se to zpomalovalo, když jich tam bylo hodně. No tady se to nespomaluje, no. Tak jich je tam podle mě míň, protože možná v dalších levelech jich tam bude víc. Ale když se tam nastavilo, aby se rodili na 99 rychlost, tak to byly mnohem blíž u sebe než tady. Level 6. Blokři a bombeři. To mi napovědělo, co tady mám dělat. Takže blokr a potom mu dát bombu. Tamhle nahoře tam byl vždycky na Amize takový pěkný animovaný oheň, tady jak to fouká. A tady je to takový hnusný nic, že ani nejpůjde poznat, co to je. Mám jsem to nestih. Tak teďka mu musím dát ale tohle. Tím probourat tu zeď. Rovnou si připravím zase blokra. Tak tamhle ta ohnivá lepka, to je zase domeček, takže já už to můžu zase zrychlit. Na maximum a tím pádem je to hotový a můžu čekat. Tak, tady dole dokonce je takhle uříznutý ten oheň. Plně divně. To není moc vymakáný teda. No, ono se to nespomaluje, protože se to cuká i normálně. Ale to, že se to cuká, to je jenom cukatý pohyb toho obrazu, ale zpomalený není. No, tak tady budeme stavit schody. Takže podíváme se, kolik máme schodařů. Schodařů máme 20. To by možná šlo udělat tak. Jo, já musím jít tady. Sakra, teď už jsem to promrhal. Někde tady asi bych řekl. Tady žádný nebezpečí není. To by snad mohlo vyjít, ne? Doufám, že vyjdou i cihly a že ten hrbol na konci vyleze. No, to vyleze. Sní. Sice se tam otočil, ale další už to vyleze. No a teďka tohle ještě. To musím přestavět. A já je tady nebudu různě blokovat, aby šli zpátky. Takový velký skok. Schod dokonce vylezou. Ale já jim i těm ostatním dám schody. Ať si tady taky stavějí a tím je zastavím. Je zbrzdím. Tyhle další už to přelezou v pohodě. Tak to znamená, že tady můžu nastavit zase maximum. Maximální porodnost. Tak, no a teďka už můžu jenom koukat, jak lezou do domku. V normálních leminzích to jmenuje ve spodní části obrazu, ale kdyby to bylo tady, tak jednak se tam nevejde. Protože tady musí být rozdělený na dvě
části, na dva řádky, protože by bylo hrozně malý. Ale jo, tak nějak by se tam nacpalo. Ale ještě by to zabralo víc z té obrazovky, takže by tam nebylo vidět už vůbec nic. A to by bylo. Dál tady máme, co to je? To je nějaký už special level. Já mám všechno. Moment, no tak to stačí sem dát tady toho blokera, ne? No je vymalováno. To má jako bejt. Zvýšíme porodnost. No je to. Jaký těžký level, jo, tohle. Tohle není, tenhle level už neznám teda. To už někdo vymýšlel nový na tom Linuxu. Já si připravím odbuchovače. Protože tohle posledního budu se odbuchnout. Leda, že bych tady nesměl nikoho zabít. To by bylo potom těžší. Tak tohle odprásknu. Ale nerozprskne se na pixely. To se mi na Amize líbilo nejvíc. Se vždycky rozprsknul. No, opravdu jsou tady nový levely. A tady už mám maximální porodnost hned na začátku. Tady mám všechno. No, to je nejhorší. Asi musím potom vymyslet sám, co mám dělat. Si tady vemu třeba hrabání do strany. Zkusím se tady prohrabat, třeba tady. To bude ale těžší. Kolik mám hrabání dost, tak doufám, jsem se to neprohlídl. Jen se otočil, jde zpátky, tak doufám, že tam nespáchá sebevraždu někde. Spáchá. No tak to má blbý, no. Toho už nezachráním. Ježiš, padá lis. Tak. No, tak level, kde stačí prohrabat jednu stěnu a je to. Ale tady bylo nebezpečí to, že kdybych hrabal pomalu, tak ten jeden by hrabal a ty ostatní by se otočili, jako to udělal ten jeden a šli by zpátky. No, zachránil jsem jich 97% a požadováno bylo 92%, tak v tomhle byla ta obtížnost. Že kdyby mi jich umřelo ještě pár, tak bych to neudělal. A ježíš, co je tohle? Jo, dolů, kam jdete? Půjdete doprava. A zabijete se z vejšky. To není dobrý. A když já vám dám deštník, to ne? A začaly problémy. Tohle mi nepomůže. To mi nepomůže. Sakra, co s tím? Na to musím jinak. Vezmeme si tady tohle. To by to muselo jít přepnout. Ty budeš hrabat takhle. Až se dohrabeš do nějaký hloubky, tak ti dám hrabání do strany, ale to už tam bude takový chumel, že tě stejně nepřesvědčím. Se budete chvíli zabíjet. Jak hluboko asi můžu spadnout? Řekl bych, že někam sem. Počkej, abych to mohl udělat ještě líp, abych mu dal to šikmo kopání. Jakoby bezpečnější. Tak tady dám všem kopání. Tak. Jsem je přeškolil na něco jiného. No ale tyhle ty bych asi měl tady zastavit. Nevím, kam teda dojdou, ale tuším, že je tam něco rozlisuje. No, úplně oba jsem tam dávat nemusel. Jo, teď už to vyjde. A ještě otázka, jestli zachráním správný počet. To je hrozně pomalý. Nevím, jestli je to zpomalený, tady to počítání, tady to zvyšování, anebo jestli takhle pomalý je to vždycky. No a potom na konci je budu muset odprásknout, to je odprásknout tamhle tou bombou, ta bomba odpráskne všechny na obrazovce, takže
Nemusím je tady potom zaměřovat. Takže zachránil jsem jich 15. A neměl jsem jich zachránit 20. Ne, dobrý. Polovinu jsem jich měl zachránit. Takže můžu pokračovat. To je zajímavý. Jo, to je s těma šipkama doprava, že jo? Ne, to je se šipkama doleva. A já jsem myslel, že tohle to nejde jde prokopat jenom ze zadu. A to je asi pravda. Takže si to budu myslet dál. Prčic. Potřebuji mu dát lezení. Tak on to přeleze. A tady vleze do exitu, to je blbý. A nechci tohleto sakra. Ještě jednomu musím dát lezení. Prčic, dělej. Tady tomu. Lezeš, lezeš. Teď potřebuju stopáka. A toho prvního tam zastavím. Ježíš, on se zabil. Tak ještě dešník mu musím dát. Tady to zpomalený posouvání mezi těma ikonkama, to je peklo. Teď já už to přežiješ a tady tě zastavím. Tak, a teďka musím ale teď ještě jednoho. A tím se prokopu zpátky. Leze, ještě mu dám dešník. Takže jsem mu ho dal. Potom si připravím hrabání do strany, to je tohle. Tak až se otočí, tak mu dám hrabání, on to prohrabe, tamhle to odbouchnu a všichni jdou domů vesele. Tak tomuhle dám odpalování. Můžu zvýšit i tady tu rychlost. Rychlost rodění. Na 99, teda to, jako mohlo by se to aspoň zrychlovat. Protože většinou, když tady zrychluju tenhle tu rychlost, tak většinou chci dojet úplně na maximum, na 99. Tak by bylo dobrý, že když to držím, tak se to zrychluje a zrychluje a rychlejš načítá. Tak ten se tady prokopává, podíváme se, jak to má daleko ještě, tady už se hemžej, už se narodili všichni, jo. Tak teď je pustí. Všichni se vrhnou domů. Tak. Máme splněno, můžeme se jenom kochat. No tak tohle byl zase level, který existoval, ale tam ty dva přišly nějaký vymyšlený. Speciálně pro Lynx. Ještě to vypadá, že to je nějaký gazový ty šipky, nějaký napůl zelený. Kód. Nemám tady někde napsáno, že jsem už v těžší obtížnosti. Napsáno to nemám. Rating, fun, pořád je to fun, pořád je to první obtížnost. No, a co tady? Hrabání do strany. Bych řekl, že použiju tady. A potom oni se tam zabijou. Potom musím dát stopáka, jinak se zabijou tady, že jo, samozřejmě. Padají rovnou na maximální rychlosti. Prčic. No ale tady se taky zabijou. Počkat, to je blbost. To je blbost.
Tady jsem měl dát ještě šikmý kopání, takhle. Zase mi tam zabijíte, chudáci, co blbnete? A jsem měl tam stopnout, no teď už je pozdě. To mi chcete říct, že jste se všechny zabili. Co to? Já jsem jim dal omylem koupání tady. Blbci. No a je po nich. Čkovy zraky. Tak. No, stejně to bylo už blbě. Jenže tohle je právě na tu rychlost, že já potřebuji něco udělat tam, posunout obraz, něco to udělat tady. A tady s tím ovládáním to je peklo. Takže já je tamhle dám prokopávat. Oni se začnou otáčet, takhle je tamhle zastavím, jako jsem to udělal. Jenže tamhle na druhé straně je problém. Já je tam budu muset taky zastavit, aby nechodil až k tomu kopáči. A tím kopáčem to skopat trochu dolů a potom postavit schody. Až to bude všechno hotové, tak ty dva odpálit. No, takhle by to šlo. Naplánovaný to mám, teď to ještě jenom províst. Takže jako první potřebuju hrabáče. Tak jak to tady bylo. Takže normálně tady budeš hrabát. To už umíme. Takže když si hrabej. Potom potřebuju stopáka. Zavřu tady jednak, potom tady. Tak, potom potřebuji šikmo kopáče. To už jsem měl dávno dělat. Jenže já tady měl zrychlený kurzor, takže se s tím nedá nic dělat. Hrozný. A potom potřebuju stavění schodů. Tak, stav. Doufám, že jedny budou stačit, protože pak už by to mohlo být moc vysoko. Když to stačit nebude, tak oni budou padat přímo tady do té díry taky. Takže já mu radši budu... Ne, už je to dobrý. Dobrý. Se nezabije a je to. Tak a teďka já tohle odprásknu, ale jestli on mi tady udělá takovou díru, že oni začnou propadávat, tak je celý snažení v háji. Měl bych ho nějak radši přelíst spíš. No, doufám, že takovou díru neudělá zase, ne. Nevyvorá takový kráter. Vyvorá. Pane bože. Možná jsem se na to měl připravit a rovnou tady vyrobit schody. Stačilo dát jednu cihlu a bylo by to ještě zachráněný. Ježíš Maria, na to koukám, jak se tam zabíjejí a necháme je zabíjet. Přitom by to už bylo. No já jsem původně totiž myslel, že on tam vyvorá větší díru. Ale i ta větší díra by šla předělat před těma schodama. No, tak to ne. Pořád to šlo ještě, myslím si, že zachránit a já jsem to zvoral. Vidím se takhle rozházený, než mi to řekne, že jsem to neudělal. Přidej. A tam je ještě ten, co potřebuje odbouchnout, jo. Tak ještě 5 sekund a teď mi to řekne znova. Hm. 42 jsem jich zachránil procent a potřeboval jsem 50. Jajaj, to bylo zbytečný. To mohlo krásně vyjít. Tak znova. Kopání. Teďka. Stopák. Jak to, že nekope? To ale nevadí, to je napraven. Ježíš, rozjetej kurzor. Tak, takže. Tady jsou v pohodě. Teďka, já potřebuji zase hrabat do strany, nevím teda, co se tady stalo. Na druhou stranu musíš hrabat. Tak, teďka si vemu
šikmý hrabání. To začnu někde tady. Tak, teď já si vemu lezení. Jsem začal docela brzo. Hlavně mi nesmí proběhnout. Ještě jednou kopni. Tak, stav. No, doufám, že mu nedojdou cihly. Já mu to radši budu dávat, kdyby mu docházeli, tak já mu je rovnou tím mačkáním dám, ale dobrý. Tak, už je nemá, dobrý. Teďka. Tohle potřebuji odprásknout, ale rovnou si připravím stavění schodů. A hned jak tam vyvodá tu díru, tak to zaplním. Mám jich 19, můžu to hodit každému, kdo tam půjde. Tak, všem jsem to rozdál, některými, který jdou zpátky, jak se tam budou stavit zbytečně, ale to nevadí, tak se tam postaví můstek a skočej si z něj. Tak. No a tady ten zbytek už odbouchnu úplně jako normálně a hotovo. Už to takhle udělal předtím a nenechal je tam za sebe vraždit. My se asi zabijou. Ne, dobrý. Ještě vy dva se tady otočte, ho odprásknu. Tak. A je to. Tak. 95% od toho. Tohle vypadá, ježišmarja, to si pamatuju. Tady to nepůjde. A počkat, na čem já jsem to sakra hrál? Vím, že se to taky blbě ovládalo, tak to muselo být na nějaký konzoli. Takže co to je? Kolik jich tady mám zachránit? Jich tam 20 a zachrání jich 20. Dobrý. Tady budu mít jenom kopání dolů. A protože... musím jim dát tady hrabání dolů, protože oni tím, jak se snížejí a spadnou z téhle výšky, tak se nezabijou. Ale kdyby spadli z téhle výšky, tak už se zabijou. Takže všem musím dát hrabání, aby spadli z té nižší výšky. Čím si samozřejmě snížuju tady tu platformu. Ale tady chodí nějak... nějaký lehčí, se mi zdá. Tady chodí nějak... pomalu. No to uvidíme, jak mi to vyjde. Protože já když budu tady dělat moc velký mezery, tak mi to nevyjde. A prohryžu si celou tu platformu až na začátek a tam už se zabijou. Já musím co nejblíž. Ten malý kousíček, kdybych s ním nehrabal a nechal spadnout, tak už se zabije. Ale když se takhle prohrabe dolů, tak padá vlastně z menší vejšky a to už se nezabije. Ještě 12. Mně stačí, aby jeden proklous. Jsem v háji. No, tak ještě 10. No, tak já jsem dělal asi velký mezery teďka. To je blbý, takže teďka musím začít šetřit. To nevím, jestli úplně zvládnu. Sakra, ještě 9. Ještě 8, 2, 3, 4, 5, to se mi nevíde tohleto prkno tady, co tady mám. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, to nejde. Musím úplně na konci jim to dávat, sakra, jsem měl šetřit mnohem víc. Jsem myslel, že to bude hodnější. Ještě 5, 1, 2, 3, 4, 5, no mohlo by to vít. Ale mi spíš někdo propadne, protože budu šetřit tak, že mu to nestihnu dát. Ještě 4, 1, 2, 3, 4, jo, to by mělo jít. Si to tady nějak neskazím.
bylo těsný, ještě dva. No, tak to je v pohodě. To je v pohodě, to musí být. Nemusím úplně na konci, můžu si tady to tak. Poslední a je to. Myslím, že ten poslední propadne. Uf, no ale jen tak tak teda. Tak a to byl určitě závěrečný level z první obtížnosti. To byl takový boss level určitě. Bla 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 bla. Nebyl. Ale je taky vypadá jako známý level, uvidíme. Ale vypadá jednoduše. A sakra. Právě vyply prout. No, to je dobrý teda. Co já budu teďka dělat? Teď jdu ze záležního zdroje. Zrovna dneska jsem si říkal, no prčic, že tak dlouho je venku vichr. Ale je. Co já budu? Jak to, že ještě nevyply prout, že? No, tak teďka už ho vyply, no. Jen co jsem si na to vzpomněl, jo. 14 dní fouká jako blázen. Vichr, úplně šílený. A jen co jeden den si řeknu, nebo oni ještě tak dlouho fouká vichr a ještě nevyply prout, to je divný. A už ho vyprou dneska. A nějak mi padá kamera, se mi zdá. Všechno se tady kazí. A už zase zapli, doufám, že mi to teda neohrozilo nahrávání. Musím zapnout hrabání. To mi nevíde do prčic, to se tamhle prohrabu akorát. Přesně o pixel mi to vyjde. No, věřím si. Já si teda věřím. No, doufám, že mě ten pixel udrží. Vypadá, že jo. Takže můžu zapnout tady porodnost. Jestli zjistím, že mám poškozený soubor, do kterého nahrávám video, tak tuhle větu už neuslyšíte. Když to je doba, než se to tam zvýší na těch 99. Tak. A co ta kamera tady vymýšlí? No. Už tam jde ta posila. Doufám, že to prohrábne do té doby. No a stejně jeden už couvá, takže tady budu čekat hodinu, než dojde se až na začátek a tam se otočí a půjde sem. Strava, ještě podívám, jak to tam vypadá. Jo, oni jdou jenom sem dolů, tak to je dobrý. No. Tak to bychom měli, 4,5 minuty zbylo. Měli jsme to okořeněný i s výpadkem energie, ale ani to nás nezastavilo. No, tohle vypadá složitější. Tamhle je díra, ta bude nejhorší. Tady se mi líbí, jak se to přizumne. No, tady to musím prokopat, tady to musím přestavět a dál to musím zase představit. Tady je to totiž v oběsí, tady ta věšírna. No proč, co on už je tady? Co se mu to stih dát? Zázrak, tomu jsem ani sám nevěřil. Tak ty budeš muset stavět a ty mu asi pomůžeš, aby ses nezabil. Tak to budete dělat zbytečně dva a možná i ty třetí. Aby jste se trošku zdrželi. Ten čtvrtý už nepotřebuje, tak tady zase budou stavit všichni. Už se mi zpomalí ten zaměřovač. Tak. Takže vlastně jednoduchý level. Kam jde? Proč se rozhodl, že půjde jinam? Tak umře. Je to jedno. Jo, věc. No. Zaučel tam. Tak zase zvýšíme porodnost.
No to je hrozně pomalý tohleto. Zatímco hra se nespomaluje, tak tady ten ukazatel rychlosti porodu, ten je pekelně pomalý. No. A ani jsem neviděl, jak mě někdo oběsí. No, předpokládám, že by to byla taky celkem dobrá animace, protože tady to vypadá, že ty animace jsou dost plynulý. I v tom intru to bylo pěkně udělané. A už se tam hrnou. Takový zástup. To bych chtěl dneska udělat nějakou takovouhle hru. Dneska by tam těch lemingů mohly být tisíce. To by bylo zajímavé. A je to. No jo, 97 jsem jich zachránil procent a bylo vyžadováno 92. Malá tolerance. A je, tohle vypadá těžce. Co s tímhle? Tam budu muset stavět schody, ale ty postavy někam do nebe a tam se rozmáznou potom. To teda nevím. Malá porodnost je tady, jenom jedna. No, tak to nevím teda, co s tímhle. Když si tady dám jedině schody, co jiného jim můžu dát? Nic, no. Tak budete stavět. A dokonce mají jinou barvu schodů dneska. Protože je to jiný level, má to jinou barevnou paletu, tak mu dali jiný... Sakra chudák. Jo, aha, on potom může chodit. Aha. Jsem to nestihl dát? Tak tohle bude asi to řešení. Je to sice takový krkolomný trošku. Ne, na druhou stranu, nechoď ty blbče. Ježiš, to je játro. No a teďka bych ale potřeboval už abych stavěl tady nahoře. Zase, abych tam došel vůbec. Teď se zase otočí a jde jinam. To játro. Čeká, ty už nebudeš mít cihly. Tě radši hned šoupnu. Až rozhodí rukama, že nemá cihly, tak mu hnedka fláknu teď do rukou. Ten poslední za chvíli nebude mít taky. Už. Pojď, staví znovu. Tak, no teď to akorát vyjde. Přesně vyměřený. Čekat, teď někomu dojdou cihly. Já mu ještě musím dát. Tenhle. Tak, dobrý. Teď se někdo ještě otočí určitě. No jasně, dva. Já doufám, že to bude v limitu. Ježiš, ten z jedničky dojedu na 99, to bude půl hodiny. Teprve 30. Kolik jich tam je celkem? Tamhle mám 11 vlevo dole. To jako 11 jich je na obrazovce teďka, nebo na rodinejch. V domečku 0 asi. Čas 6.50. No. Ale kolik jich je celkem, to tady nevidím. Tak se podíváme. Počkat. A nad domečkem číslo ukazuje 26. 27, 30. To ukazuje, kolik jich je na obrazovce celkem. Ne. Jich tam bylo 30, tak už jich tam 29. Jo, no. A 40 jich ukazuje, kolik jich je celkem asi poroděno. Porozeno. Moment, mě napadlo něco, když se mi vypla a zapla kamera, tak jsem se stmavil o kousek určitě, protože já ji zkusím ještě teda poladit. Teďka, když dám znova konfiguraci, no pokaždý, když se vypne, zapne kamera, i softwarově, tak se vždycky o kousek stmaví a já na to tady musím kliknout, aby se zesvětlila zase zpátky. A teďka na to kliknu. A nic. To je zajímavý, tak teďka se nesne to. To teda nevím proč. Teď se stmavila. Když jsem zavřel
tu konfiguraci, ale když se vypne úplně celý počítač a zapne. Nebočkej, ona se vlastně ne to. I počítač byl zálohovaný, tak se tady blbnul. Tak teďka to musím zesvětlit tak. Já, protože zapnu konfiguraci kamery a jakmile to zavřu, tak se stmaví. Nebo když ji vypnu, zapnu. A ono se vyplo světlo a já jsem viděl černo, tak jsem si myslel, že se vypla kamera a ona se nevypla. Jenom nebylo nic vidět. Já tenhle level nemám rád. Protože nevím, jak na něj. Počkat, ale já jsem tady, myslím, tady se dá hrabačík. No já jsem myslel, že se nedá, že je tady beton. A ono se dá tady přesto. Myslím, že jo. Jenže tamhle dole jsou lisy. A to by mi nevadilo. Jak to, že on tam nepřestal? Kopej dolů. Ne, tady se zabijete, vy blbci. No tak ono to opravdu nejde prokopat. No nejde? Tak jsem z toho blázen. No tak to měli udělaný blbě na tom SNESu nebo na Mega Driveu nebo kde jsem to hrál. Tam, tak jsem si to pamatoval dobře, že tohle nejde prokopat a tam to normálně šlo, proto jsem si říkal, co to je teda za level. Víc jsem tady normálně to prokopal rovně a šel jsem u všech modulů. Protože tady dole jsou lisy. Tady jak koukají ty... No a teď teda to musím prokopat směrem doleva. A tady ty lisy nějak přelíst, ale... To teda nevím jak. Nebylo by lepší. To jinak neudělám. No, tak to bude nějaký komplikovaný. Tady jsem asi skončil. Protože já když dám tady hrabání. No, to mi tady už všichni chcípli. Tady z toho levýho baráčku. A oni tam taky propadnou. Že já musím ještě navíc kopat ta šikmo. No, tak to jsem měl udělat úplně jinak, a ne takhle blbě. Tak musím kopat šikmo, aby se nezabili. To je stejně ale poslední kopání, který tady budu dělat. No, oni se s tím zabijou. Když to jsou paka. No. No ale tady bych to potřeboval nějak přelíst. Nebo co s tím udělat. To teda netuším. Jo, mě to podle mě rozlišuje taky. Oni dál nemůžou stavět. Tak budou a ona to rozmázne. Tam už bouraj hlavou. No. Sakra. Co s tím? Tady jsem v koncích. A co je tamhle to? Bílý tady? To je ten lis schovaný nebo co? No teda ještě zkusím kopat takhle přímo dolů, což je úplný nesmysl. Jestli tam něco nenajdu. No je tam ten konec toho lisu. No, co já tady mám? Lezení, padání. Kolik jich potřebuji dostat do cíle? Jestli málo, tak bych jim mohl dát všem dešníky těm 20, ale pochybuju. To asi nebude ono. Bych mu dal tady takhle hrabání. Teďka bych všem dal dešníky. To všem se mi to nestíh dát, protože to nestíhá. Ale ne proto, že by to nestíhlo, ale že je tam nějaká promlka, že já zmáčknu, ono to nezaregistruje, že jsem zmáčknul. Ale vyžadovalo to 32%. Asi dvojnásobek toho, co jsem zachránil, to by možná šlo takhle udělat. To zkusím, než bych tady vymýšlel nějaký složitosti přes lisy. Tak já nejdřív všem dám tady deštníky.
dokud jsou tady v bezpečí, pak se prokopu do strany a bude. Je tam 99, je, no, jenže ono, jak je tady hodně baráků, tak to padá pomalu stejně. Ještě 14. No, ale to stejně asi nevím, jestli vyjde. Jestli to nevyjde o 1% třeba. Ještě 10. Tady už nikdo nepadá, takže musím ještě jít tady k sousedům. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Taky už nic, jo. 2, 1. Ještě ten jeden tam bude, ne. Nebudu přece kvůli jednomu prokopávat zase zeď ještě. Budu, no. Nevadí. Tak zatím ji prokopu. Uvidím, co se stane. Počkat, já to můžu prokopat i tady dole. Aby padaly z menší vejšky a... Samozřejmě na druhou stranu. Ne, to já chci na druhou stranu. Když on jednou hrábne a nejde, ale na druhou stranu hrabe furt. Už mám jenom 6. Zkrát potřebuji trefit toho, co jde doprava. Tak, teďka tenhle. Čekat. Už mám jenom 3, ale to půjde. Mám jenom 2. Už se bojím, že to půjde. No doprči, co jsem přesně nechtěl. Já jsem chtěl, aby kopal tady dole. Teďka bude mít velkou... Ale on by se stejně zabili, kdyby jsem to srovnal tady. Tak uvidíme. A ještě tomu jednomu můžu dát ten deštník. No, jsou všichni s deštníkama, jsou všichni ty starý. No, to jsou asi úplně všichni, už nejsou dobrý. Takže oni si tam dojdou, ty ostatní musím zabít. No, takže se ani nebudu koukat. Oni by stejně se zabili, že jo, takže je odprásknu. Tak, 20 jich tam je. No, možná na druhou stranu. Co kdybych je neodprásk, ale ještě zkusil s nima tam dojít, když budou třeba všichni najednou, tak je ten list třeba nezabije úplně. Nechám prokopat, potom mu dám ještě hrabání poslední do strany, to nevím, jestli mi vyjde teda, takže já se tam s nima asi stejně nedostanu. On se dokope někam sem. Uvidíme, jestli ty lisy je stihnou všechny pozabít, já si myslím, že jo, že je stihne pozabít i ten jeden. On to vzdal už tady nahoře, protože tady kopnul do toho lisu. No, a teďka je to rozlisuje pěkně. No, ono to lisuje po jednom. Takže prošel jenom jeden. Ale nemají moc vymakaný, že ten list teda kouká v té hlíně. Ale zachránil jsem jich polovinu a požadováno jenom 32, takže v pohodě. Tohle by mělo být jednoduchý. Tady ty schody myslím, že vylezou. Počkat. Jo, takhle, já to musím dělat stoperama, no. Vylezou ty schody, že jo? No, trošku se divím, ale jo. Takže já tady musím dělat nějaký čachry. Zastavím tady. Ne, počkat. Už to dělám blbě. Tady třeba. Teďka ho rovnou odprásknu. Ale počkat. To jsem nechtěl. Jo, tady jsou snad v bezpečí. Nebudou vylejzat. Budou vylejzat tady zpátky. Moment. No, to musím jinak. Abych zabránil vylejzání zpátky. Ani zpátky nevadí, ale tady vadí. Vyleze? Nevyleze. Jo, to je o pixel. O pixel už to nevyleze. Teď oni si tady chodí a veselé se tady zabíjí. Ježíš, on to tady prokopal. Jo, oni se zabijou o ten oheň i ze strany. No tak to je napravit. Tak to je můžu rovnou všechny zabít a jet znova.
Tak ukažte, jak hezky vybouknete. Tak. No. Takže znova. Tady je to o tom, že já mu musím dát stopáka tam, kde ho chci odbouchnout. Takže tady. A pak ho odbouchnout. Já bych si to mohl samozřejmě načasovat, ale to asi nepůjde jen tak. Takže tady ho chci odbouchnout. Tak. Odprásknout. Připravím si dalšího stopáka. Toho zastavím tady. Tady ho odprásknu. Dalšího stopáka. Toho zastavím tady. Se nesmím pod ním udělat další díru, protože by to byla zase velká vejška. Oni by se zase zabili. Tady ho odprásknu. Potom tady. Odprásknu. Počkat, kam já vůbec chci jít? Sem, jo. Jo. Takže tady. A doufám, že tady je to nezabije někde, na druhé straně. Nezabije, dobrý. Tak tohle není úplně dobrý. To je přímo špatný. No to je tím, že jedno tlačítko se využívá na dvě věci. No. A když chci rychle pohnout obrazem, tak musím držet to tlačítko, který jim dává ty schopnosti držet. Jenže ono jim to tu schopnost dá i v tomhle módu, když držím a chci hejbat obrazem. Takže jsem to sem dal stopáka, no a oni se o něj teďka zabijou. No. Tady napadají do ohně, takže je to zkažený. Kdybych nechtěl urychlit posunutí v obrazu, pane bože. V tom případě, že držím, tak to nemá dávat ty schopnosti. No. Jenže to by zase se jim dávalo ještě blbější, než se jim to dává teď, no, když bych musel držet a nestačilo by kliknout. Už jsem to měl hotový. Škoda. Takže znova. Stopák odprásknout. A tímhle stylem to šlo. Takže to můžu zopakovat. Radši dál, nebo udělám díru mezi ten sloupek, do levý komůrky a tam to bude blbý. Tak. Tak. Potom, kam jsem to dal sem? Jo. No to je přepínání ho. To sem. No a pak to je, že je hotový. Není na tom nic složitýho. Zase zapnul dva, ale tady to nevadí. Stopnul. Tady to nevadí ničemu. No, potom odpraskne jenom tenhle. Ježišmarja, on spad i ten, co se odprasoval. Odprasil se tam taky. Tak znova. Takže prej, že to ničemu nevadí. Ne? Já myslel, že zůstane nahoře, i když mu ustřelí podlahu pod nohama. Ne, on spad dolů a odbouch to dole, no. Ach jo. Takže poučení mačkat jenom jednou, i když jich tam jde víc, tak jeden přejde, to je jedno. Tak teďka už to dám. Tady si nastavím obraz přesně, jak potřebuju. Ježišmarja, mám rozjetý kurzor, to se nedá. Tady. Tak, zastavit. Opravit.
zastavit, popravit. Zastavit, nechám obejít, popravit. A zastavit, popravit a potom poslední, teď už se nemůže nic stát. Zastavit a popravit. A tím je vyřešeno, můžu dát tady na maximum rodidla. A je to. Tak už můžu jenom pozorovat, jak skáčou do domku hezky. Vypadá to spíš, že skáčou někam do pekla tady, ale... No a teďka už bych měl být někde v té další obtížnosti, ne? Už jsem udělal dost levelů. Nebo je to opravdu zase po 20 a to asi 20 jsem jich ještě neudělal teda. Obtížnost fun. Level 19, hele. Takže to bude asi poslední. Tady budu muset hodně stavět schody a nějakýho stopera na začátku, aby oni nelezli zpátky, ty, co se otočejí. No. No, takže tady si to musím jenom vyměřit. Stavitele, aby mi to vyšlo přibližně, takhle jak tady v prostředku asi bych začal. Tak už jde první stavitel. Blbý je, když začnu blbě. Když budu moc blízko. A druhý stavitel mu pomůže. No, nevím teda, já jsem začít stavět dřív, se mi zdá. Došly mu cihly, dal jsem mu nový. Taky došli. Ale jo, to vylezou. Ten schod. Ty ses neměl otáčet. To není dobrý nápad. Ty taky ne. Umřeš. Proč jste se otočili, vy tupci? Tak já tady toho jednoho teda ještě zastavím. Aby se tady zbytečně nezabíjeli. Teda nejdřív zapnu tohle. Ježišmarja, tady čím dál pomalejší, ne? Dám tam stopáka a pak ho budu muset odprásknout zase, no ale tak to nevadí. Pořád jich umře méně, než když bych ho tam nedal. Stopáka jsem si nevzal, ale... Tak. Tam se mu tady odbuchováka. Až už nikdo nepůjde zpátky. Kolik jich šlo zpátky? To je asi všechno. To už ho můžu odprásknout. Tak. To je zástup. No a tím mám hotovou obtížnost fun. Si myslím teda. Aspoň. Dobrý. No nemám. Level 20. Já vím, že na tom, to byl myslím ten SNES nebo Mega Drive. Tak tam to bylo do 19, že to nebylo takhle přesně 20. No, tak kdo ví, co se tady děje. Rozhodně potřebuji stavitele, tady je zákeřná díra. To zvládne, stačí dvě cihly a dí. Tady bude stavět komín. Ale počkat, tady to prokopu rovně a tady postavím zase to, jo. To mělo být jednoduchý. Doufám, že z toho komínu se nebudou zabíjet. Takže já ho tam nechávám stavět, jinak bych mu něco dál a zrušil bych mu to.
si nemůžu posunout obraz, protože on kope moc rychle. To už je poslední, není. No, teď se tady všichni zabijou, ale já jim všem dám tady stavím. No, tak tenhle se chtěl ulejt z práce a takhle to dopadlo. Zařval. Já jsem mu na výběr dal. Ale počkej, nech teďka choď. Blbec, zase tenhle spěchal. Nemůže chvíli počkat, no ty. Procpe se tam, procpe. Tak dobrý. Takže já můžu zapnout maximum. Sakra, takhle se tam dostat, to je strašný. Tak zapnem maximální rychlost a už budu jenom čekat, co se stane. Takže 99, hotovo. Já se ještě podívám na začátek, jak to tady vypadá. A cukatej ten pohyb je teda hro... Jo, to byl ten, co se otočil, no. Jeho blbost. Tak. Narvuje do baráku a mám splněno. A teďka se určitě ta obtížnost přepne na tu další. Už se tam látějí do hlavy, jak to prolezou vždycky. Je tam nějaký s tím problém, ale procpou se. Dobře. No a pořád je tady obtížnost fun? Tak já nevím, tak tam to bylo nějaký jiný. Tam to bylo odfláklý víc, protože tam šli prokopávat i ty betonové bloky nebo železný. A tady nejdou. A ještě to bylo ochuzený, že těch levelů tam bylo méně. To je zajímavý teda. To bych spíš čekal, že to bude ochuzený tady. Ale tenhle level znám. Ten jsem taky tam... No nevím, jestli ho znám. No, asi jo. To musím šikmo kopati. A schody stavěti a nezabíti se. Kam jsi to hrábnul, ty tupče? Nevím, jestli tohle bude nejlepší nápad, kopat takhle tímhle směrem. Tady určitě bude nějaká smrt, no jasně, že jo? Takže já tady budu muset zablokovat, aby se tady zase za sebe vráželi. To nestihnu. Ale tebe tady takhle to. Zacpu, potom stavitele budu potřebovat. Počkejte, já nejsem ještě připravený. Já tam nevidím, do prčic. No zase nechtěl makat. Ježišmarja, oni jim došli si... Co jim to... Já nemám stavění. Já myslel, že jsem jim dával stavění. Ježišmarja. Oni tam pilně pracovali, já jsem jim to změnil na krumpáč, tak skočili do vody. Už vyjde. Jo. No, ale ještě otázka, jestli to bude stačit. Já to tady teda zrychlím, potom odprásknu toho jednoho, co jsem tam zastavil, toho stopera. Už můžu beztrestně zabít, snad tady nic nepokazí, když bouchne. Teoreticky by neměl, ale radši to riskovat nebudu, teď počkám, až přelezou. Tak, teď už to vyjde. Tak co, zničil by něco důležitého? Myslím si, že ne. No, nezničil. No a teďka mám třeba vybranýho bombera, a když chci posouvat tím obrazem takhle rychle a zrovna
během toho, co zapínám to posouvání, bych měl zaměřovat nějakého lemminga, tak mu dám bombu a můžu si zkazit celý level. Zase tenhle ten uříznutý oheň divný. Takže oni půjdou, spadnou sem, tady postaví schody. Kde je domeček? Tamhle. Tady je nějaký urvaný pixel dole, nevím proč. Bude tam nějaká vražda. Takže tady musím stavět. Čekat. Mám tady omezený zdroje. Jenom 8 stavěčů, jo. Co to na mě zkoušej? To je blbý. To se mi nelíbí. Jo, přijde druhej. Tomu to budu muset dát taky. Abych ho nezabil. Třetí to snad stihne. No, ten to stihne. Já mu věřím. Dobrý. No, tady budu se taky postavit schody do nebe. Tady proto je asi urvaný ten pixel, aby mi ukázali, jako odkud mám stavit ty schody, aby mi to vyšlo. Jo, oni se tady otočejí a nezabijou se, takže je to dobrý. Podle mě tohle ale mu nevíde, budu muset dát ještě jedny cihly. No, mu to vyšlo. A teďka hrabání do strany, ale to se musím trefit. Protože to mám jenom jedno. Trefil jsem se a teď zase schody. A tady mám ještě šikmý kopání, to vůbec nevyužiju. Oni skočili dolů všichni, dobrovolně. Ty blbci. Aha, on to nedohrabal. A on to nedohrabal a přesto skočili dolů. Já už nemám schody. No a na co jsem měl tady to šikmý kopání? Jsem měl dělat asi nějak jinak. Asi chtěli, abych tady to prokopal šikmo. A proč šikmo? Abych tady byl dřív. No nevím, nebo jestli jsem měl jít až sem nahoru. A tady? Je to úplně jedno, to bych se zabil z vejšky. Tak nevím, proč mi tam dali to šikmý kopání teda. Nevím, jakou měli představu teda. Zkusím to ještě jednou. No a teď tady musím půl dne čekat, než se sem doplazí ten první. Pak ještě ten druhej. No a tam ho musím nechat zabít, jo? Já ho nechám, ať kope úplně až na konec. Tam nějaký propadnou, až to teprve všechno prokope. A i on upadne. Tak teprve dalším budu stavět schody. Leda tak. Tak, ty si tady vesele stav. Ty si stav taky. Tenhle už to stihne, doufejme zase. Tentokrát to nestih, tak to má blbý. Kdyby nemusel být všude první, tak je to v pohodě. A nebo kdybych tady kopal rovně. Tak bych taky, to bylo možná ještě i lepší. Tady to je takový hrbolatý všelia. Ale ne, oni by tam všichni padali. A to budou stejně teďka taky. Bude potřebovat cihly? Nebude. Si myslím. Takže. Hrabej. Tak. Nebudu tě ani zachraňovat. Na konci. Potřebuji, abys to dodělal. Mu dal dovolenou moc brzo. Tak. A ty stav. Ty taky. No i když jich staví víc, tak oni se tam můžou potom zacpat. Že to postaví jako nad sebe a ucpou se tam hlavou. No počkejte, už toho nechte. Už to zase nechte. Tady to prokopni.
Jo, vykopnul tam díru, tak je to dobrý. Kdyby to postavil zase až za ty dveře, no, samozřejmě. Kdyby to postavil za dveře a... bych to zase přelez, ten exit. Tak, to bychom měli. No a teďka už jenom počkám, jestli mi to vyjde, ten ty počty. Skáčou do exitu. Mají to docela daleko, no. Tak musí se snažit. Teď tam přijde ta vlna teprv, ten zástup. Ještě ne. Teď. A už jedou. Tak, naskáčou do exitu. A bude. Tak možná na tohle mi dali ten krumpáč, abych to takhle přerušil ty schody. Aby to šlo ještě zachránit, že by to bylo takhle promakaný, promyšlený, že se to může stát, aby to ten hráč ještě zachránil. Protože jinak nevím, k čemu by to tam mohlo být. Tak tohle neznám, tenhle level. Kašte, jak to vypadá. A navíc tam není domeček. Já tady zastavím teda, to nechci. Stůj! Počkejte. A nebo to znám a nevím o tom. Nevím. Nevím, jestli o tom nevím. Budu stavět, pak se prokopuje to. To vypadá to jednoduše. Ale musím najít správný úhel, jak se dokopat do stejné úrovně. Teda dokopat. Jak se tam dostavět. Schodama. To mi asi nevíde. Ale jo, ono to vyjde. Když tak dám víckrát hrabání, sakra. Furt nešlo posunout tady konka. On se za to vykašlal. Kolik jich mám? 17. Hrabej. Teď se zasekneš, ale pak budeš pokračovat nahoře. Uděláš ten krok. Jo, jo. A sakra. Moment, to je problém. On hrabe i podlahu. Tak tady přestaň hrabat už. Tak. Dobrý. No a je to. Tak se zvýšíme porodnost a... mazžou do baráku. Tady se to už nějak rychlejš přičítá, se mi zdá. Čekáte, já tady mám toho stopáka ještě, to budu muset taky popravit. Já ho teda popravím dřív, aby tady nezdržoval potom. Ještě furt jdou nějaký doprava. Teďka ho odpravím, už vlastně nic jiného nepotřebuju. Já jsem mohl i dolů vlastně. Takže já jsem mohl kopat jenom do strany a vůbec jsem tady nemusel stavět schody, že jo. Jsou tam dva domečky vlastně. No, to bylo mnohem jednodušší, než jsem to řešil. No, tohle už vypadá složitější. Tamhle vidím kyselinu. Jo, a tohle už zase, myslím si, že znám. Tohle vypadá na lis. Tohle to. Má nějaký takový polovičatý. A já se tady nemůžu prokopnout dolů, nebo co to tady je za... za problém. Tady se prostě prokopnu dolů, ne? Tak. To vypadá tady se odrazím. Tady se taky prokopnu dolů a hotovo. To je jednoduchý. Doufám, že se tady nezabiju z té výšky. To bych pak musel řešit nějak složitě. No, to se dozvíme za chvíli. Je to taková divná výška, moc se mi nelíbí, počkat. Dám radši kopání šikmo, to tam udělá takový mírný nájezd, takže kdyby náhodou šlo o pixely,
zachránit. Nechoďte tam dál. No, dobrý. A, v pohodě. Ale možná v pohodě jenom díky tomu nájezdu, co jsem tam udělal. Ještě, že mě to napadlo. Jinak by se možná zabili. No, je to dost vysoko. Ježišmarja, pavučina. Ale to taky znám. Tady to všechno prolíst a prohryzat se tam. Vylezete rovnou svému hrabáče. Kam dolezete vlastně, by mě zajímalo. Nezabijte se, nezabijte. Lezete. Já si vám počkat, hrabáče tady dolů, šikmo. Řeší dva problémy najednou. Počkejte, vylezete blbě. Tam se zabijete. Tady to prokopni. Tak. Tady to taky prokopni. Oni se všichni zabijou ty nahoře, že jo? Já jim to vidím na očích. No a teď kam jdou? Kam jdete? Okamžitě se vraťte. Ne! Nechoďte tam. Tohle chci. Teď zastav se. Tak. Pošli hezky zpátky všichni. Tak rovnou ho odprásknu. Se k tomu nemusím vracet. Vemu si něco jiného do ruky, nebo pak to dopadne blbě, už znám. Tak nebudete tady vymýšlet nějaký blbosti, doufám, a půjdete rovnou do exitu. No, půjdou. Dobrý. Dobrý, hotovo, můžu jít na další. Támhle je věšící stroj na konci. Za exitem. Level 26. A já myslím, že už to ukončím, protože už to hraju dost dlouho, ale je to v pohodě, Ford. Ano, věšící stroj. Dneska ji budu zabíjet. No. Aha. On je tam jenom jeden, tak to si ještě dám. Nebo kolik jich je tam? Dva? A mám zachránit dva? Ale to by nemělo být těžký, protože já si tady dám lezení. Počkat, to jsem asi udělal blbě, teď už si to nestihnu změnit, ale... No, tak to už je blbě. Tady jsem měl kopat. Počkej, kdybych šel spodem. Mám lezení. Lezení mám. Já nevím, jestli můžu líst a na zdi začít kopat. To asi nemůžu. Vyzkoušíme. Nevyzkoušíme. Vyzkoušíme. Zkusím mu dát padák. Potom mu dám lezení. A když bude uprostřed zdi, tak mu dám hrabání, jestli to jde. Si myslím, že nejde. Nejde. No, každopádně zajímavý level. Já bych musel tady kopačik mu nějak tady nahoře. A potom stavět teprve schody nahoru. Takže šlo by to... Ale tam je blbý, že... No, já potřebuji zachránit oba. To je na tomto blbý. Ale počkej, restart for menu. Co je restart? Jakože mám vypnout a zapnout hru, jo, abych se dostal do menu. Co to tam neskoušej za taktiku? No, ale opravdu, že jo. Tak já to ještě zkusím. Dostal jsem se teda do 26. ale klidně bych pokračoval dál, je to zajímavý. A tím, jak jsou ty levely takový jako jednoduchý celkem, že nejsou strašně dlouhý, ale tam mám postavit dvakrát schody nebo tak. Takže to neotravuje tak, jako, že je to zajímavý. Že se to snadno opakuje.
Takže já to spustím znovu, tam byla ještě nějaká volba, nový level. Mě zajímá, co to je. Tady, nový level. Aha, to je jenom zadání kódu, abych pokračoval tam, kde jsem skončil. Dobře. A ještě já, když si tady dám teda to nejtěžší, tak tam budou jiný levely, nebo jenom mám jich zachránit víc za méně času a podobně. Tak tam budou jiný levely. Mhm. Jak to tady vypadá? Velká díra, kde se musí hodně stavět. A mám omezený zdroje. Ty mám teda vždycky, no ale... No. Tak byl jsem na to zvědavý, jak to bude zpracovaný na tomhle malém rozlišení. Vyřešili to tak, že dají teda menu, který je normálně součástí hlavní obrazovky, na zvláštní obrazovku a ještě ho rozdělejí na dva řádky. Ale co na něm nechápu, teda proč je tady udělaný tak blbě to přepínání. Já držím furt doprava a takhle se to přepíná. Což je v pohodě. No ale když chci prostě přepnout hned na tu sousední a mačkám, tak to nic nedělá. Musím prostě zmáčknout a chvíli držet. Ale nesmím zase držet dlouho, protože pak to přeskočí někam úplně jinam. To je strašný tohleto. Potom druhá strašná věc je tady to zvyšování té porodnosti. To tak pomalu jede a mně se zdá, že teď to jede ještě rychle, ale na nějakých levelech to jelo ještě pomalejš. To bylo úplně hrozný. No. Ale jinak... Ještě je tady jedna věc, a to je ten zaměřovač. A to, že je cukatej jako blázen, to je jedna věc. A druhá věc je, že on se rozjíždí. A on se rozjede do takovýhle rychlosti a zastaví se teprve, až když já přestanu s ním pohybovat kamkoliv. Dokud někam pohybuju, tak jede takhle jako blázen. A pak pustím a znova se začne rozjíždět. To je taky strašný. Protože já se chci třeba dostat někam, třeba tady odsaď se chci dostat, já nevím, na konec obrazovky. Tak normálně to má nějakou rychlost, tak asi vím, kdy tam budu. Jenže ono, jak se to rozjíždí, tak najednou jedu rychlejš, takže chci ještě kousek zpátky, když to přejedu. Ale to už jsem zase rozjetý jako blázen, takže tam jezdím šíleně s tím. Takže jsem se snažil, abych se vůbec do toho rozjetí nedostal. Takže ovládání tohohle zaměřovače je příšerný. Kdyby nebylo rozjížděcí, tak by to bylo lepší. Další věc je, že já můžu posouvat tím obrazem nejenom tak, že dojedu na kraj obrazu, což je teda hrozně pracný, zdlouhavý a ještě to, se to samo posouvá, když nikam nedržím. Teď vůbec nemám ruce na klávesnici a jede to samo, protože ten zaměřovač je na kraji. Teď se to samo posouvá. Ale jde to dělat mnohem líp a to, že držím prostě první tlačítko a zatáčím do stran, tak nemusím tím kurzorem nikam zajíždět zdlouhavě, ale rovnou se to začíná posouvat, což je super. Ještě se to posouvá takhle rychle docela. Sice hrozně cukatě, to je všechno cukatý, kromě těch jejich animací, které jsou fajn. Ale aspoň to jde parádně ovládat. Problém v tom je, že, jak jsem říkal, že když v momentě, kdy zmáčknu a držím, abych posouval tím obrazem, tak zároveň zmáčknu a přiřadím tu schopnost, kterou mám vybranou tamhle vlevo nahoře, tomu lemingovi, který je zrovna v tom zaměřovači, když tam zrovna nějaký je. Což já třeba nechci, takže já si vemu třeba bombera. Odbouchnu někoho, koho chci. A pak chci jenom posunout ten obraz pryč, takže musím zase držet. No a když jsou tam v řadě ty lemingové, jednoho odbouchnu. A další už nechci odbuchovat, chci jenom posunout ten obraz. Tak zmáčknu a držím. A ono mu to dá zase tu bombu. A tím si třeba zkazím ten level. Protože jsem chtěl rychle posunout obraz. Takže to je škoda, že to není na jiném tlačítku třeba. Ale jinak ta hra má ty plynulý animace propracovaný i v tom intru, což vypadá pěkně. Ty levely vypadají většinou teda jako v tom originále. Dokonce to není odfláknutý ani tak jako na tom, na té jiné konzoli, nevím, na který jsem to hrál, kde normálně nechali v té... To je vidět, že to předělával někdo, kdo tu hru snad třeba ani nehrál. Že tam šlo prokopat ten ocelový blok. A tím pádem ten level vůbec neměl žádný smysl. S těma lisama dole. Jak jsem to jako vlastně já vyřešil? Prokopat to nešlo. Jo, já jsem jim dal ty deštníky. No. Tak tady je to propracovanější mnohem.
než tam to bylo. A navíc tam bylo jenom 19 levelů vždycky a pak se to přeplo na těžší obtížnost. Opakoval se tam první level, myslím, nebo nějaký, který byl akorát těžší, a pak tam byl nějaký jiný. Takže tam to byla vyloženě odfláklá konverze, ale tady to je mnohem propracovanější. Takže tady je těch levelů zřejmě i víc, protože na tom 19. to nekončilo, tahle obtížnost, ale pokračoval se normálně dál. Líbí se mi tady ten zoom, že na začátku vidím zmenšenou tu mapu, jak to vypadá. A jak to zapnu, tak to krásně najede. To je prostě pěkný. Takže za mě... Ale průměrná hra, no. Zase ty věci, které to má tady dobrý, nebo vymakaný a hezký, tak to kazejí zase ty věci, které to tady má špatný. No. To je třeba to ovládání a to, o čem jsem mluvil. Nebo ta grafika taky není nic moc. Co se týká třeba těch animací toho plamene, tak to bylo na Amize třeba vždycky takový krásně animovaný plamen. To je jenom součást pozadí, to vlastně, jako kdyby se tam ten lemming dostal, tak ho to zabije, myslím, to spálí. Ale často je to úplně někde mimo, kde je to jenom jako na efekt. No a tady je to úplně taková divná animace, úplně ještě uřízlá dole. To vypadá divně. No a celkově hratelná věc, no. Trochu ochuzená, třeba když ten lumík... Tady, když se rozplácne, tak z něj vyletějí ty pixely. To je pěkný. Ale když ho odbouchnu, tak z něj nic nevyletí a to normálně z nich lítají. Což tady teda není. Takže je to takový zjednodušený. No. Ale celkem jako v pohodě. No. Takže já bych tomu řekl, že je to taková průměrná hra. Hra je to dobrá, ale ta verze, co je na tom Linksu, tak je taková průměrná. No. Kdyby tam nebylo to blbý ovládání, tak bych řekl, že je to dokonce lepší průměr, nebo možná... Super by to asi nebylo, protože na to je to moc cukatý. Jo. Už i ten pohyb toho obrazu je hrozně cukatej. I když ty animace vypadají plynule, tak podle mě je to... Bude tam ještě někdo? Podle mě, no... I ten lumík, jak padá dolů, tak je vidět, že to má málo FPS. Podle mě, aby to stíhalo asi, nebo já nevím proč. To je takový ucukaný, no. Přitom animace vypadají plynule, tak nevím. No, takže to byly lemmingové na Links. Já je vypnu, vylosuju hru na příště. Tady odstraním ze seznamu, odstranit řádek, odečtu posílení platform a vylosuju platformu, ze které budu hrát příště. A to bude následující věc. A to bude Amiga. Tak to si počkáme, než se tam naplní seznam. Protože 3000 her. Hele, ještě 10 a už to bude pod 3000. Už to bude třeba rychlejší. Takže minule, co jsem tady, poslední 3 Amiga hry byly hrozný. Já jsem si tam teda do toho seznamu dal nejenom ty známý, nebo i ty jako normálně hraný. Já jsem si tam dal opravdu velký seznam. A občas se mi tam díky tomu propašuje něco úplně nehratelného, ale zase objevím něco, co jsem rozhodně nikdy nehrál. No jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to dostanete tady odznak pod kameru. Můžete si vybrat i platformu, kterou podpoříte. Ta se bude častěji losovat. A nebo si vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A jen co se to tady naplní, tak vylosuju hru na Amigu. Doufám, že to nebude nic podle seriálu, filmu, německy, španělsky, bude to prostě anglicky. A ideálně, aby to bylo aspoň na dvě diskety. Protože ty jednodisketové hry takový, no, a něco novějšího třeba, kdyby to bylo. Z nějakého roku 90+. Takže už to tady máme, ještě to hodit do losovadla, to už bude rychlejší. Tak a můžu losovat. Tak co pak to bude, to jsem na to zvědavý. James Bond Underwater Agent. To není možný tohleto. Teď říkám, že je tam každá neznámá hra snad. Nechci říct, která existuje, ale prostě je hromada.
A ono to vylosuje hru, kterou za prvý znám. A za druhý je ještě na 50 ostatních konzolích, kde jsem ji určitě, no možná jsem ji ani nehrál na videu. Nebo hrál? Je to možný, nevím, no. Možná jo? Já teď nevím, který tohle to je díl. Ale to vyloženě parazituje na jménu James Bond. A přitom to je úplně něco jiného kreslená, prostě plošinovka. A teďka nevím, já si to asi pletu s Dizzym. Že jsem tam chodil po nějaký lodi dál. A to bylo v Dizzym. Takže tohle jsem asi nehrál na videu. Na žádný jiný platformě. No tak žádný překvapení se nekoná, no. To je škoda. Ale zase aspoň víme, že to nebude úplná blbost. I když na Amize nevím, ale asi ne. Tato hra vypadala docela hezky. Teda na Amize nevím. Já nevím, jestli jsem to hrál na Amize, asi ne. Ale hrál jsem to na něčem jiným. A v emulátoru asi. No uvidíme, jak to bude zpracovaný. No, ale nic mě na tom asi nepřekvapí. I když i stejná hra na jiný platformě může něčím překvapit podle toho, jak to ty lidi udělají. Takže uvidíme.